Ženská energie není o tom zapadnout do představ společnosti o tom, jak by se žena měla chovat nebo jak by měla vypadat, ale je to o tom, co vyzařujete zevnitř a jak se cítíte sami se sebou. Každý máme mužskou i ženskou energii. Mužská je více o disciplíně, logice, výkonu, akci a kontrole. Naopak ta ženská je více o intuici, kreativitě, přirozenosti, důvěře a přijímání. A to, že jste žena, neznamená, že nemáte používat tu mužskou. Ona je super třeba při podnikání, práci, dosahování nějakých cílů, ale problém nastává, pokud jste v ní 24 hodin denně. Když u vás bude dominovat ta ženská energie, půjde vám všechno v životě mnohem přirozeněji. Přestaňte se snažit vše kontrolovat. Pokud se snažíte kontrolovat každý detail vašeho života, jediné, co se stane, bude, že budete akorát víc ve stresu. Pokud se snažíte kontrolovat, co si o vás lidi myslí, stejně to nikdy neovlivníte a lidi si vždycky budou myslet to, co budou chtít a jediné, co se bude dít, bude to, že budete ztrácet svoji autenticitu. Nebo pokud se snažíte kontrolovat vašeho partnera, on vás stejně podvede, pokud to bude chtít udělat, tak si k tomu najde nějakou cestu. A pokud se bojíte, že vás podvede a reálně k tomu máte důvod, tak to asi nebude správný člověk pro vás. Ženská energie není o tom snažit se všechno na sílu kontrolovat, ale důvěřovat a nechat věci přirozeně plynout. Naučte se přijímat, ať už jde o komplimenty, pomoc, dárky anebo peníze. Představte si, že vám někdo dá kompliment a místo toho, abyste mu poděkovali a přijali to, tak se to snažíte najednou otočit. Nebo představte si, že vám někdo nabídne pomoc a vám by se ta pomoc reálně hodila, ale prostě máte to svoje nastavení, že si všechno musíte udělat sami a tak tu pomoc odmítnete. Ale pokud budete pořád tady v tomto režimu, musím si všechno sama vybojovat, tak prostě zůstanete v mužské energii. Musíte nechat lidi, aby se k vám chovali hezky. Normálně si uvědomte, že si to zasloužíte, poděkujte a přijměte to. Nic víc na tom není. Naučte se odpočívat bez pocitu viny. Úspěch není odměna za vyhoření a nemusíte pracovat 24/7, abyste si mohli zasloužit odpočinek. Začněte pracovat chytře a ne tvrdě. Odpočinek není lenost, ale způsob, jak doplnit energii a je pro vaše tělo extrémně důležitý. A když budete pravidelně odpočívat, tak vaše práce stejně bude mnohem efektivnější. Vytvořte si pro sebe pocit bezpečí. Ženská energie rozkvétá v bezpečí. Pokud jste chronicky ve stresu, těžko se napojíte na kreativitu, intuici anebo přítomnost. Nemůžete fungovat stejně jako muži. Muži mají 24-hodinový cyklus jako slunce a ženy mají naopak 29-denní cyklus jako měsíc. A například vynechávání jídel, rutina nebo fyzická námaha každý den v měsíci pro nás nejsou dobré. V průběhu cyklu se nám mění hormony, energie a potřeby těla a proto je extrémně důležité naučit se poslouchat svoje tělo a zjistit podle toho, co vždycky v tu danou chvíli potřebujete. Někdy to bude intenzivnější cvičení a někdy naopak zase víc spánku. Váš nervový systém potřebuje mít pocit, že jste v bezpečí. Udělejte si třeba teplý čaj nebo kakao. Soustřeďte se chvíli na svůj dech. Běžte se zajít projít někam do přírody a nebo si večer třeba udělejte teplou vanu. Toto jsou všechno signály pro vaše tělo, že je v bezpečí a že se můžete uvolnit. Začněte poslouchat svou intuici. Ženy mají přirozeně silnější intuici. Pomáhala nám přežít v dobách, kdy jsme byli fyzicky v nevýhodě. A pořád je v nás, jenom jsme se ji odnaučili poslouchat. Jednou z příčin je právě chronický stres. Když jste chronicky ve stresu,
Jste přehlceni vším možným a neslyšíte ten váš vnitřní hlas. A podle mě je intuice jeden z největších darů, který máme, protože nám pomáhá zjistit, když je něco v nepořádku, anebo naopak, když jdeme tou správnou cestou, už předtím, než si to dokážeme logicky vysvětlit. Příště, až zase budete mít pocit, který si nebudete dokázat logicky vysvětlit, zkuste se jim řídit a uvidíte, kam vás to dovede. Přestaňte potlačovat sami sebe a své emoce. Toto je jedna z nejdůležitějších věcí, které vám tady dneska řeknu. Přestaňte se snažit všem zavděčit a nastavte si hranice. 80% z autoimunitních onemocnění mají ženy. A důvodem je právě to, že ženy více potlačují své emoce a potlačují sami sebe. Což vás povede jenom ke stresu a stres ovlivňuje vaše zdraví víc než strava, návyky anebo celkový životní styl. To, že začnete respektovat své vlastní hranice, není sobectví, ale je to základ toho, abyste vůbec mohli žít spokojeně sami se sebou. Přestaňte konečně žít pro ostatní a začněte žít sami pro sebe. Pečujte o sebe. Cvičte anebo se prostě věnujte jakékoliv pohybové aktivitě, která vás baví, ať už je to teda tanec, cvičení anebo chůze nebo cokoliv jiného. Jeste výživnou stravou minimum zprocesovaného jídla a doplňujte všechny živiny, co potřebujete. Starejte se o svoji pleť a hygienu. To, jak se cítíte ve svém těle, vždycky bude ovlivňovat to, jak se budete cítit celkově. A potom jsou tady takové ty věci navíc, jako třeba make-up, nehty nebo oblečení. Nepotřebujete to k tomu, abyste byli víc ženské, ale pokud se cítíte líp, když to děláte, tak to prostě dělejte. Já se třeba taky cítím líp, když mám prostě udělané nehty a mám make-up. Všechno spolu souvisí a když jste spokojené se svým vzhledem a jste prostě se sebou samotnými spokojené, tak se budete cítit líp celkově. Přestaňte se za vším nahánět. Ženská energie není o tom snažit se získat něco na sílu, ale je o přirozeném procesu a důvěře. A pokud vy se za něčím honíte, tak si jenom ukazujete, že to přirozené není. Určitě už se vám stalo, že jste něco chtěli, dělali jste pro to všechno, co jste mohli a pořád nic. A potom jste to buď přestali potřebovat, nebo jste na to zapomněli, nebo jste to prostě vzdali a najednou se to vyplnilo. A ještě se to stalo v okamžik, ve který vy jste to nejméně čekali. To není žádný zákon schválnosti ani nic takového, ale je to proto, že jste to pustili. Největší změny se začnou dít, až přestanete tlačit a dovolíte věcem plynout přirozeně. Tohle je teda jinak pro toto video všechno. Doufám, že vám to nějak pomohlo. Budu moc ráda za like, odběr anebo komentář a mějte se moc hezky. Uvidíme se u dalšího videa.